V rámci pravidelné podzimní revize bude na 18 dní přerušen provoz lanové dráhy na Petříně. Výluka se týká pouze lanové dráhy na Petříně. Z důvodu pravidelné revize je od pondělí 7. října 2019 do pátku 25. října 2019 přerušen provoz lanové dráhy v úseku Újezd Petřín. Náhradní doprava během této výluky není zavedena. V úseku Újezd nebo Zízek Petřín lze využít běžné pěší dopravy, nebo lze také využít ze zastávky Újezd pravidelné tramvajové linky číslo 22 a 23 do zastávky Pohořelec a odtud je to cirka 1 km k Petřínské rozhledně. Druhá možnost, tedy tramvají na Pohořelec, je výrazně méně náročnější na chůzi. A pokud tedy nechcete tolik chodit do kopce, tak vám tuto trasu doporučujeme. Co během revize lanovky čeká, se dozvíte na Facebooku dopravního podniku hlavního města Prahy. Odkaz máte v popisku. Pravidelné revize lanové dráhy na Petříně probíhají vždy na jaře a na podzim a trvají kolem 3 týdnů. Lanovka se opět rozjede na Petřín v sobotu 26. října 2019. Tím také upozorňujeme, že od začátku listopadu až do března bude v zimní sezóně o 5 minut prodloužený interval lanovky. Upozorňujeme, že v souvislosti s touto výlukou probíhá až do středy 23. října také výluka na Bubenském nábřeží mezi Pražskou tržnicí a Dělnickou. Více o této výluce v odkazu v popisku pod videem. A jak na tom jsou další výluky v nejbližší době? Od 26. října začnou 2 tramvajové výluky a 1 výluka metra, konkrétně trasy C. Všechny plánované výluky ve 4. čtvrtletí roku 2019 máte v odkazu v popisku pod videem. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz ohledně výluky nebo videa, tak nám to prosím napište do komentářů. My vám moc děkujeme, že jste se dnes dívali až do konce a doufáme, že vás tato výluka omezí co nejméně. Pro více informací o této výluce navštivte webové stránky www.dpp.cz nebo www.pid.cz nebo odkazy v popisku pod videem. My se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy příště u dalšího videa. Naschledanou!